pánové Ladislav Eberl a inženýr Jiří Peters vymysleli naprosto unikátní záležitost. Beton přinášející světlo. Pánové, jak vás tohle napadlo? Napadlo nás to tak, že jsme se vlastně ve světě betonu se pohybujeme už nějakou dobu a tím, že jsme viděli, že na světě vlastně existují nápady, jak přenést přes beton světlo, tak jsme se snažili zanalyzovat otázku, proč těch aplikací není všude plno, protože je to velmi zajímavý. A problémem byla cena a množství toho propuštěného světla. Takže cena byla vysoká a to množství propuštěného světla bylo nízké a my jsme se to snažili udělat 280 stupňů naopak. Takže se vám povedlo ten poměr, zejména pro nás koncové uživatele, zvrátit? Přesně tak. Přenáší to světla daleko více a cena je daleko příznivější. A je to ještě pořád beton? Ano, co se týče poměru, tak je to někde kolem 83% betonu a 17% průhledných prvků. Ladislave, kde všude se ten beton dá využít? Tak ten materiál jako takový nabízí obrovskou řadu nových možností. Jeho využití asi nejhlavnější vidíme v interiérových dělicích příčkách, kde vlastně můžeme využít jednak tady toho panelu, který vidíme před námi, a nebo tvárnic, které se vlastně dají zdít podobně jako klasické skleněné luxfery. Ten princip je tam velmi podobný a to je jedno využití. Potom ta propustnost světla se dá využít velmi efektivně například na schodišti, kde v těch stupnicích může být nasvětlená ta nášlapová hrana a díky tomu vlastně to slouží jako bezpečnostní prvek. Potom se nabízí obory jako design, dá se z toho dělat různé osvětlení, části nábytku, pochozí dlažba, uvidíme. Je to opravdu světový patent, jaký je o to zájem? Tak zájem, co jsme dostali zpětné vazby, tak je velmi dobrý. Máme nejlepší odezvu hlavně ze Švýcarska, západní Evropy. Velký zájem očekáváme také z Ameriky, což je vlastně taková země, kde ten beton je přijímaný jako jeden z hlavních materiálů vlastně všude v okolí. Takže tam si slibujeme o to velké úspěchy. Myslíme, že to má ambice být vlastně všude na světě. Pánové, já vám opravdu oběma gratuluji. Já myslím, že takhle vypadají zhmotněné myšlenky, které přinášejí světlo.